Já jsem Luca a chtěla bych vám ukázat věci, které podle mě nesmí chybět nikomu v kabelce. Původně jsem to chtěla udělat tak, že to bude jako seznam věcí, které nesmí nikomu chybět v tašce, ale pak mi došlo, že většina věcí prostě si chlapi nosit asi nebudou. Uvidíte sami. Takže první nejdůležitější věc pro mě, bez které já se prostě neobejdu, je, mi ukážu, vyndám dost obalu, tak, a je to pinzeta. Já prostě jsem od přírody chlupatá, na mě je prostě vidět, že jsme z opice. A já se prostě musím pinzetovat skoro každý den. Takže pinzet. Tady je teda mimochodem strašně krásná, viděli jste, jaký má ty. A koupila jsem ji od Vietnamců, kde já teda nenakupuju. Zajímavý. Koupíte tam někdy úplně skvělé věci. Pak další věc, která asi nebude chybět každému, protože každý nenosíte brejle nebo čočky jako já, ale dneska teda je zrovna nemám, protože jsem doma, ale jinak, že já nevidím na dálku, ale jinak teda ven nemůžu bez brejlí nebo bez čoček jít vůbec, takže nejradši mám teda čočky, protože když jdu sportovat, že jo, tak s brýlema já jsem nervózní, spíš brýle používám jako designovku, anebo když se chci jako za, nechci se ukázat, že nejsem namalovaná, což teda teďkom taky nejsem paradoxně, ale mám namalovanou pusu, aby jsem aspoň na tom obraze byla trošku vidět. Takže věc na čočky, a to je takovýhle obal, ten mi připadá hrozně krásný. Koupíte ho v Claire's třeba a mám dva. Ještě mám jeden, ten se vám mohla taky ukázat, ale ten teďko nemám u sebe. Takže takhle se to otevře, tady je zrcátko a takhle je, vám to ukážu, zevnitř, takový tam se dává pouzdílko a tam se dávají ty čočky. Jinak čočky jsou skvělá věc, ale pokud máte někdo problém, s čím souvisí ta další věc, kterou vám chci ukázat, pokud máte někdo problém s tím, že se vám vysušují oči, tak musíte k těm čučkám, protože oni vysušují oko, tak musíte kapat. Což spousta lidí, nejenom, že ta aplikace těch čoček podle mě není úplně jednoduchá, i když jako zvládne to každý podle mě, ale chvilku to asi bude trvat, než se to naučíte. A jednak je teda třeba k tomu pořád kapat do očí, nebo já to třeba bohužel, prostě mě žádný kapky do očí nevyhovujou, takže mám jedny jediný, který jsou podle mě úplně skvělý, poradil mi to kamarád, a to jsou tyhle cty. A jmenujou se Hilo Komod, stojí teda asi 400, ale dají se koupit balením větším teda, já to vždycky kvůli penězům to kupuju prostě míň. A ty teda jsou skvělý, protože jsou hypoalergenní a opravdu to zvlhčí to oko, takže vám čočky, s čočkama jste úplně v pohodě. Takže to já musím mít prostě v kabelce, pokud mám čočky. Pak další věc, která je ještě taková malinká, a to je, já totiž hrozně miluju tyhle balení malý. Jako všechno, co je prostě pití do kabelky, abych prostě nosila v kabelce prostě všechno možný, tak je to takovýhle pilník. Takže čím víc malých věcí já mám v kabelce, tím spokojenější jsem, protože mi pak nechybí od ničeho nic. Takže takhle mám zavírací. A tyrkysovej, všimněte si, je tyrkysovej, jo? Já miluju tyrkysové věci. Tak, další věc, zase je tyrkysovej obal, no, já jsem s tím úplně uchylná. A to je od Dermakolu pudr. Já moc jako neřeším ty značky, jo? Já jako mám ráda kvalitní věci, ale jako tenhle ten se mi líbil z důvodu toho, že jsem tam jeden čas nosila zrcátko, protože zase, když už pudr, tak bych chtěla, aby byl se zrcátkem a já nemám ráda velký, takže tenhle ten se mi zdá, že není tak tlustej. A ani to není tady kvůli té barvě, ku podivu, ale je to právě kvůli tomu, že se mi tam vešlo, že jsem měla dvě věci v jednom a nemusela jsem nosit zrcátko. Takhle se otevírá. Tak, a teď vám to nebudu ukázat. Z druhé strany. Jsou takovýhle nádherný namalovaný kytičky do růžova. A tohle zrcátko mě stálo asi 100. Je úplně skvělý, hrozně se mi líbí. Akorát bych právě byla radši, kdybych měla zrcátko i s tím, ale tohle je prostě taková designovka, že to prostě musím nosit. A to mě stálo asi 100, jak jsem říkala. A kupovala jsem to ve Stoklasovi, což je takový obchod,
jestli to znáte, nevím, kde jsou takový jako spíš věci jako korálky a takový. A já mám ráda takovou tu ruční výrobu, furt cvakám, omlouvám se, já miluju, ono to ještě také cvaká. No takže to je super věc, odkaz vám potom dám na stránky, ale já jsem to koupila teda v kamenném obchodě, který je v Holešovicích. Fakt tam v tom obchodě najdete spoustu takových vychytávek, malých krabiček a všechno možný a to je úplně neštěstí pro mě, protože já bych furt skupovala ty malé krabičky. No podívejte se, takže třeba tady jedna malá krabička. A tohle v tý nosím hlavně teda pro své děti. Dělaný domácí balzám na rty. To mám hlavně pro děti, že jim to namatlám, hlavně naší Zuze. A je to prostě jako, je to vazelína s kokosovým olejem, takže jako nic extra. Já nosím i normální, jo, to zase ne, že ne. Třeba teď tady mám od Lancomu, ten nosím teda ráda hodně. Tak, a to je teda rtěnka, ale já to používám jako balzám, protože ona je taková hodně mastná a já mám prostě problém, že se mi vysušují strašně rty, takže já když nemám prostě ani doma namazanou pusu, tak je to jak, má manžel mi právě že za to nemá to rád, když mám namazanou pusu, samozřejmě, takže používám vždycky jako něco a venku mám radši něco barevného, že mám pocit, že vypadám jako líp, no. Klasika. Takže tak. No, potom další věc, a to si myslím, že je prostě, bez toho nemůžete bejt, a to je takhle malá flašička a tam nosím voňovku a zase je to malinký balení. Ještě jsem sehnala, který teď budu, by mi mělo přijít příští týden, sehnala jsem, tak to vám pak taky ukážu, menší balení, tak na to se těším. A mám to prostě ve dvou variantách, v každém mám, tohle je trochu větší, takže tohle to se mi líbí, víc, že je menší a nakupuju to prostě, že v každý mám jinou. A to je úplně skvělý, takhle se to tam vyndá, nastříká. Tady to úplně není ideální, to už je strašně starý. Když voňavku tam mám novou, tady mám jinou voňavku a tady to je trošku lepší. No, že to takhle to rozšroubujete a normálně to tam potom pomocí aplikátoru, který k tomu máte ještě navíc, tak to tam normálně dáte. Tak to je super, to je voňavka, nosím jenom jednu teda, teď nosím tuhle tu a mám tam teda v každém mám jinou. Tak, potom další věc, jsou klasicky kapesničky a tohle je zase takový speciální malý balení a mají víc těch barev, to se mně hrozně líbí, takže mám po každý prostě jiný balení od Lintel, Satin, Care and Comfort. Tak to mi připadá hezky, je tam normálně klasicky, myslím, že 10, 1, 2, 3, kecám, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pardon, jejich 8 není jich 10. Ale jako mě to vydrží dlouho, já mám štěstí, že jako zase tak nepotřebuji smrt. Pak další věc, a to jsem vzala i velký balení, jsou tyhle ty kapesníčky, vlhčený. Ty jsou úplně skvělý, tyhle ubrousky. Já jsem jich vyzkoušela strašně moc. A fakt podle mě jsou prostě od Babylove, z DMK, jsou docela levný podle mě, i když se dají určitě sehnat levnější. A ty jsou podle mě úplně nejlepší. Tady ty jsou s pantenolem a mám je radši, mají dva druhy. A tyhle mám teda upřímně radši. A já mám ještě pidi balení a jsou skvělý v tom, že oni jsou hodně vlhčený. Že fakt jako, a nejsou tolik parfémovaný, já moc nemám ráda parfémované věci. Když už parfémovaný, tak mám ráda třeba jako ty lesky na rty, ale jinak, anebo svíčky třeba, ale jinak takovéhle věci prostě moc ne, nebo třeba ještě na vlasy, dejme tomu. Ale já nemám ráda, když se ty vůně moc jako přeplácavé, takže když se dám lak voňavej a pak si dám na to ještě třeba něco voňavého, tak mi to potom vadí, že jsem převoněna. Takže tyhle ty kapesničky jsou skvělý, Maybelline, a jsou docela i velký teda, tak to je super. No a pak další věc, a to je, bez čeho já jsem opravdu, já jsem hrozná, ale já mám rozlítaný jemný vlasy. Já myslím, že většina z vás má jako já, nebo teda spíš vás lituju, jestli jste jako já většina. A to mám jemný vlasy hodně a prostě pro mě, když jdu ven a potřebuju, aby si udělám si nějaký účes, protože chci, aby mi to drželo, lokny, či si to vyžehlim, tak prostě pro mě to musím zlakovat, protože jak to nezlakuju, tak prostě za hodinu teď venku sněží, takže to bych byla, i když si vezmu klobouk nebo čepici, tak stejně to mám prostě okamžitě dole. Takže pro mě, když to zlakuju a zlakuju to tím Velaflexem, tenhle ten je volume 4 a
A ten teda, já mám ještě, používám i extra hold, to je myslím ta pětka. A já jsem prostě s Velaflexem léta hrozně spokojená. A Velaflex právě super, má i menší balení, takže tohle, sice je to teda jako velký ještě, mě by stačilo ještě menší, protože já zase venku si potřebuju si nalakovat třeba jenom jednou týdně tu hlavu, nebo jednou za 14 dnů, takže by mi stačilo klidně i menší. No, ale to teda musím doporučit a oni mají teda i pěnový tužidla, ale s tím já teda úplně spokojená nejsem, já mám prostě nejradši ty laky na vlasy a že mi to zlakuje a není to mastný, ani se mi to z těch vlasů jako neloupe nic, prostě jsem s tím fakt spokojená. Pak další věc, která to mám, než někam odejdu většinou, a to je Batist, všichni to určitě znáte, všude youtubeři to propagujou a já jsem to díky youtubu i začala kupovat a to je Batist dry shampoo a je to prostě suchý šampon vlasy a já jsem s tím teda úplně mega spokojená. Pardon, dokonce jsem dostala tyrkysovej malý balení, ale musím říct, to je z Lindexu a musím říct, že sice nádherný, hezky voní, ale tenhle Batist je prostě lepší. Tak, a pak tu mám poslední, předposlední, předposlední věc a to je taková ta taštička, kterou prostě rozbalíte, všude to prodávají teďkon v DMku, všude možně. Já jsem tohle koupila v Letňanech prostě na Dní dětí, nebo co to bylo, tam jsou různé takové akce a tahle ta taštička mě stála asi 200 a prostě mám jí léta a mám asi 3 barvy, ale mně se líbí taková ta neutrální, že se mi to hodí ke všemu, já jsem takový ladič a furt musím ladit se vším. Ideálně, když mi ladí úplně prostě všechno. I když nemám ráda, jako, že máte jenom 2 barvy, třeba já mám radši, když mám vždycky jako 3, ale že to jako rozbourá ten outfit, ale líbí se mi prostě, že ta černá se hodí ke všemu, kdybych nějakou fialovou nebo tyrkysovou, můj nejoblíbenější, tak prostě dneska, jak jsem růžová, tak tam ta tyrkysová, vidíte, zrovna dneska to mám, protože miluji ten medailonek, tak prostě to vypadá podle mě blbě, no, se to prostě takhle líbí víc, no. Tak, další věc, a to je zase tyrkysová, a to je powerbanka. Powerbanka, super věc. Tak se to otevře, tak a dáte to k telefonu a přes kabel, a který tady mám taky samozřejmě u toho. A když se vám vybije telefon a potřebujete ho nabít, tak to prostě, a jsem někde v MHDčku nebo někde, tak to tam prostě k tomu šoupnu kabelem a můžu v klidu si pokračovat, koukat se na telefonu, číst zprávy, co potřebuju a nemusím čekat, až dojedu domů a nabít to doma. Tak to je úplně super věc a to je všecko. Tak jsem to vzala rychle, tak se mějte hezky a zas snad někdy vám něco ukážu. Ahojky! Mám je v kabelce a jsem trapná.